Tohle je Floorball Battle seriál. Za sebou mám hromadu hrdinů, kteří všichni přijeli vyhrát absolutního vítěze celého vesmíru ve Floorball Battle. Tak jsem zvědavý, kdo z nich to bude, jestli Miss Barim, nebo jestli je to Chodov a Kladno, anebo jestli to bude někdo z Vítkovic. Tak jo, jdeme na ně. Ahoj, dík, že jste přijeli, jaká byla cesta z takové dálky sem do Lipníka. Hodně náročná, jako 3 hodiny vlakem, není to lehký. No, tak podívej se, hele, tady zase Vítkovice, jaký to jezdit furt tím vlakem do té Prahy, co? Asi bez komentáře, no. Dík, Palčo, to jsem přesně chtěl slyšet. A jak se těšíte? Mega moc, dobře. Máte dramatické soupeře, buď mě s Barim, anebo borci z Vítkovic, mistrovství světa. Přijeli vlastně jakoby rovnou sem, takže nářez. Bary, co ty, jak to vidíš? Já to vidím dobře, jako vždycky pozitivně. Můžeme jenom překvapit, přesně tak. Kluci, co vy? Kdo vyhraje, co? Jste to vy, nebo to bude někdo jiný? Jedeme si pro výhru určitě. Jedeme si pro výhru, tak ale může vyhrát jenom buď ty, anebo Palča, takže to je jako teďka bratrovržený souboj. Jsme bratři a to je jedno, kdo vyhraje. Dobře, tak jo, pojďme rozlosovat, kdo bude hrát s kým. Rozlosování musíme udělat tou formou, že kluci z Vítkovic mají jenom jednoho brankáře, takže samozřejmě se nemůžou potkat v semifinále jakoby rovnou spolu. Tím pádem to uděláme tak, že já s Barim budeme hrát proti jednomu z Vítkovičáků a Terka s Ondrou budou hrát proti tomu druhému. A protože mi to přijde fér, že když tady máme holku, tak si holka vybere, kterého soupeře chce? Palči. Palču. Dobře, tak jo, tak máte Palču a začínáte. Vybrali jste si Palču s mistrem Glogarem. Jaká bude platit strategie? Jak na to půjdete? Dát gol a nedostat gol. To zní jako vítězně. No, zkusím si golmana rozházet, abych pak měla volnou branku. Tak jsme zvědaví, už všechno uvidíme. Perfektní, tak jo, jdem na to. Máte proti sobě pro vás asi neznámou dvojici, hráčka z Chodova, brankář z Kladna. Co budete dělat? Jak se připravujete na tenhle mač? No tak asi nějak speciálně, prostě budeme hrát a vyhrajeme, nic jiného nám nezbývá. To zní výborně. Dobře, tak jo, a prosím tě, Glogi, jaký to bude, až ti holka nasází góly? Jak to zvládneš? No, budu to zvládat asi těžko, ale budu se snažit, ať mi nedá góly, že jo? Jedno do chvíle, jak tam to. Vyfasovali Adama Zubka s Glogim. Jak to uděláme? Prostě vyhrajeme. Tak jako samozřejmě my víme, že můžeme jenom překvapit. To je naše standardní strategie. Ale máme tam jako ještě k tomu něco navíc, nějakou specialitku? Něco se naučil za poslední dobu, co nebyly Floorball Battle? Tak doufám. Nějaký ty breaky, že by mohly klapnout a střela backendem taky. Střela backendem? Na to jako vsázím, že bys mohl, no. A potom samozřejmě hnedka první disciplína přímá střela z 5 metrů od velkého brankoviště. To by ti taky mohlo sedět. To by mohlo. Tak jo, jdeme na ně! Tak jo, frajeři, budete proti mně a Barimu. Nějaká speciální příprava, na co se máme nachystat? No, my se teďka asi perfektně rozcvičíme a půjdeme na to. Určitě velká motivace tě porazit. Velká motivace mě porazit, dobře, tak to samozřejmě otázka, jak moc těžký úkol to bude, jestli se nedáváš moc nízký cíle, ale uvidíme, výborně. Tak jo, jdeme na to, díky. We'll be right back.
to zatím hodnotíte po první sérii? První dvou sérii, no, tak první série se nám povedla, druhá už tolik ne. No. No, vidím to podobně. První byla dobrá, ta druhá už tolik ne. Tak co se u samostatných uniků stalo, že to nešlo, Terko? No, zkoušela jsem chodit do blafáků, ale golman je velký, takže jsem mi tam natáhl a já jsem to nezvedla dostatečně nahoru, no. Tak co, borci, jak to vypadá tady u vás? No, tak trošku u první sérii jsme nezvládli. Trošku jsem se ještě hledal s povrchem, ale myslím si, že už je to na dobré cestě, tak uvidíme, no. Hledal jsem se s povrchem. Přistál jsi mezi nás, děkujeme, Adam, jsme rádi. Co ty, kluky, jak to tam vidíš? No, tak začali jsme povolit přitáhnout, ale Terka je šikovná, pěkně tam umístila. Našla si místo, takže jako první kolo uznáváme, druhé už bylo lepší. A, dobře, tak pojďme. Jdeme dál. Jak hodnotíte první dvě kola? Tak z osobního pohledu určitě by to mohlo být lepší, sice vedeme 2-0, ale spoustu neproměněných šancí a tutovek. Souhlasím, jako určitě budeme chtít zlepšit do dalších sérií, ale jsme rádi za vedení 2-0, když to bylo chvilkami těžší, ale zvládli jsme to. Borice, teďka jakoby upřímně, oni vás učí tady tyto odpovědi jako do televize, protože všichni říkají úplně stejné slova, stejné obraty, je to na to cvičený, ne, tady tyto jako reakce? Tak ono je to takové, že to vyposloucháš a trochu se to naučíš, ale jako upřímně to teď tak cítím, že určitě se to může zlepšit. Jako přece jenom jsem dal z 7 nebo 5 metrů 2 góly z 5, což jako je hodně chabé. Takže... Já jsem štěstí, že jsi netrefil, to je přesně moje silná stránka, tam vyhrávám. Jak hráš netrefit bránu, tak je to moje. Tak Barry, co my po první dvou sériích prohráváme 2-0? První série byla trochu slabší, než jsme se dostali do toho tempa trošku a druhá série už byla trochu vyrovnanější. Jasně, bylo tam to prodloužení. A... Zase nás zazdíla ta tyčka, jak z minulé bitvy. Tak tentokrát už jsme si třeba vybrali a teďka v backendech a podobně budeme lámat rekordy, tak jdeme na to.